Ahoj všichni, tady Aňa. Je pátek, je velice nádherný slunečný den a já jsem byla tak doma, nevěděla jsem moc, co mám dělat, ale říkala jsem si, tak mám volno, tak to můžu krásně využít. Host mám přišla z práce, tak jsem se jí ptala, jestli by mi něco nedoporučila, kam jet, a tak mi jen tak řekla směr, já jsem sedla na kolo a jela a najednou jsem se objevila v jedné krásné britské vesničce. Teďka jsem v druhé, shodou okolností jsem objevila cestu mezi mojím domem a domem kamarádky. V jednom videu jste viděli, že jsem se opět ztratila a teď jsem našla úplně jinou cestu, jak se tady dostat. A jsem u nádherného místa, krásného starého kostelu. Hřbitovem. A asi napíšu kamarádce, jestli nechce jít rychle ven, že bychom se pozdravili. Ona zítra jede do Londýna, takže nemůžeme nějak moc vykecávat. A dneska večer u mě spí kamarádka, uděláme si takovou movie night. A tak mám nakonec velice, velice krásný den. Miluju to, jsou prázdniny a i já jako operka si je užívám. Mám tady kolo, jezdím na levé straně, je to úžasné, funguje to strašně jinak než v České republice, i silnice, všecko, žádné hlavní neexistují, kruháče jsou jiné, ale musím říct, že mi to tady jde a užívám si léto, užívám si léto. Tak jsem doma, je tady strašné horko. Jdu otevřít dveře, nebo okno, nebo a zatáhnu. Hned za lepší vzduch. Jo, za chvíli dorazí kamarádka a movie night začíná. Rodiče tady odjeli pro moji malou princeznu, která byla pryč, a tak máme být pro sebe a uvaříme něco dobrého. Rizana and Maite, and do you know what? I've prepared a dinner for us. I feel like, oh, look at this, look at this. Guys, we are having so much fun because we've prepared our dinner. Yeah, I guess. Yeah, it looks so good. I mean, like, wow, how have you done it? And now we can just take rest, watch some movies and enjoy this time. Yeah, I'm really good. Well done. Well done us. We are good. A teď zase trošku češtiny. Sedím tady na polštáři. Máme tady super večer, čaj, sušenky a jdem se dívat na nějaký film. Ani jedna jsme neviděli deník Bridget Jonesové, nebo jak se to jmenuje, takže se jdeme na to podívat. Přečetli jsme si, o čem to je, dívali jsme se na trailer. Dobré ráno všichni, tady Aňa a Maite. My jsme se rozhodli, že dnešní den strávíme ve městě, šli jsme k řece, tak se procházíme podél ní, nacházíme opravdu krásná místa a užíváme si léto a víkend. A odpoledne půjdeme na Midsummer Fair, Fun Fair, kde by měly být nějaké atrakce, kdo ví, třeba tam půjdeme na ty atrakce nebo se podíváme, co tam je. Elisa je v Londýně. Elisa, enjoy London as much as you can. And Priscil, hope to see you. Protože Priscil tady měla být s náma, ale nějak prostě neodpovídá na zprávy a nevíme, kde je. A tak si jdeme užít tento den, nicméně i vy si užívejte toho sluníčka, snad ho tam máte v Česku. Ahoj! Jdeme do centra města, ale vzali jsme to ještě přes nějakou galerii.
tak se díváme na velice nádherné obrazy. We are in the park now in Christ Pieces. We bought some food in Marks and Spencer and we're going to eat lunch. Aspoň trochu jsme chtěli mít výhled na město a tak jsme šli do nákupního centra, do nejvyššího patra parkování. A ze střechy máme docela fajn výhled na Cambridge. Now we are in Emmanuel's College and we are playing, we are students. Takže ještě jednou navštěvujeme Emmanuel's College a hrajeme si na studenty. How do you feel about it? Do you like this place? Yeah, yeah? I love this place. Do you like being a Cambridge University student? Yeah, it's okay. So yeah, we are here. Ale tam mají nějakou akci, tak tam asi nepůjdeme. English duck. Hello. And carp. Hello, English carp and duck. Oh yeah, we are friends now, right? Because food is everything. Right. Alright. Oh no, why are you here? Go away, please. I don't have enough for everyone. Oh no. Okay, I have to run. Let's take selfie. Kdyby vás zajímalo, kde jsme, tak jsme se prokradli do Cambridge. How are you feeling? I don't know. Nervous? Alright. Vždycky jsem si přála být na tomhletom místě a říkala jsem si, kurně, jak se tam dostat. Teďka jsme šli do jedné koridže, šli jsme do podchodu, nějaké tajné chodby dole a objevili jsme se tu. Ale jsme o dvě ulice jinde, než jsme vstoupili. Opět se ozývám po několika hodinách. Naposledy jsem točila asi, když jsem byla ráno na mši svaté, protože je dneska neděle. Na oběd jsem se sešla s kamarádkou v parku, kde jsme měli opět piknik. A pak jsem jela domů, no a rozhodovala jsem se, co budu dělat. A rozhodla jsem se pro dobrodružství a pro kolo, protože je léto, je krásně, tak abych se opálila, abych dorovnala tady to kolečko a tu opálenou tvář se zbytkem ramen. No a tak jsem se vydala za dobrodružstvím, prostě jsem sedla na kolo a jela jsem
Kam jsem chtěla? Jsem někde 2 hodiny za Cambridge a po cestě jsem viděla, že viděla jsem značky, které označovaly Water Beach. Tak nevím, co to mělo být. Asi tam, nevím, jestli tam jsem nebo nejsem. Tady jsou nějaké posilovací stroje. Jsem ve velkém parku, sedla jsem si na druhý kraj než všichni ostatní, do jiného rohu, abych tady měla klídek. No a užiju si sluníčka, ale brzo se radši vydám domů, protože nevím, kde jsem. No, fakt, že nevím. Já budu doufat, že si nějak budu pamatovat tu stejnou cestu zpátky, akorát po opačné straně. A mám rýmu. Já nechápu, jak to, že v létě můžu mít rýmu. Minutku. Teď jsem se dívala na to video, co jsem natočila a vlastně jsem nedotočila ten konec. Chtěla jsem to stopnout, abych se vysmerkala. A nějak jsem to vypla. Tak, co už stejně. Za chvíli pojedu domů, teď si dám sváču, pořádně se napiju a mějte se dobře, tímto končím tohle video. Příští týden bude něco o zvony. Není 6 hodin? Nevím, je to možné. Jo, příští víkend bude mega speciální. To rozhodně natočím, protože s naší crew někam pojedeme. A tímto se loučím a přeji vám krásné léto. Ahoj! To přeji vám krásné léto znělo jako přeji vám krásný život. Už se neuvidíme. Čau! Ale ne, není to tak. Někde tam vzadu je Cambridge.